Při slavnostním otevření zrekonstruovaného kina Egerie byl v premiéře představen film Tajemství sedmi kaplí. Film za finanční podpory města natočil Miroslav Niklíček. Film vyšel na DVD a křtil ho samotný Michal Osvatun, kterého si zahrál David Korytek. Nehrál sám, ve filmu uvidíte například i Jana Valtu, Miloslavu Koubovou nebo Jakuba Hrbka. Film je natočen hlavně pro výuku ve školách a místní si ho budou moci koupit v turistickém informačním centru. Jménem svým křtím toto DVD. Tunové se v klášterci objevily ve 20. letech 17. století. V Čechách získali majetky, které předtím byly zabaveny účastníkům stavovského povstání proti Habsburkům. Michael Oswald Thun získal klášterecké panství v roce 1655.